Takže čau, já jsem Medi a vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes se opět po asi tak cca 2 týdnech podíváme na další kvíz. Tentokrát to bude kvíz Poznej hráče podle emoji. No a vidíme, že v náhledovce je to podle mě Kylian Mbappé, ale uvidíme v testu. Každopádně v tomto testu budu spokojen, když dám víc než půlku, jakožto to určitě nebude vůbec lehký test a já říkám, že víc než půlka se počítá jako úspěch. Můžeme jít na to. Každopádně, pokud máte nějaký quiz, který by vám přišel zajímavý a chtěli byste, abych na něj příště udělal reakci, a tak mi ho pošlete do komentáře, napište mi tam název toho quizu, jak se jmenuje, nebo klidně svůj quiz, který vymyslíte a bude mít hlavu a patu, tak ho můžu taky klidně to. Dám to pak do karty, takže tam podívejte, pokud chcete, pak si zkusit sami tenhle quiz, no a my půjdeme na to. Takže máme to tady, je to opět od Kalida 10. Od toho jsem ještě žádný kvíz jsem nedělal, ale určitě má taky kvalitní kvízy, protože některý jsem viděl už u jiných kanálů. A máme tady, toto bude jednoznačně Hulk, jelikož je to Brazil, Lec a zelený Hulk, takže je to Hulk, který působí v současné chvíli v Číně. První bod. Wales a Superman, Gareth Bale. Doufám teda. Ano, je to Gareth Bale, jo, Superman z Walesu. Žirafa z Anglie, to by mohl být Harry Kane, aspoň v to doufám. Já jsem blbej, Peter Crouch, Oscar, jednoznačný Oscar, tady je to jasný, protože vidíte tu sošku, plus vidíte tu vlajku brazilskou, Oscar. Tak 3 body za 4 to beru, to třetí jsem bych bral. Cross, dávám, ne, Ezel, to bude Turek. Jo, je to ono, podle těch očí vykulených. Výborně, Ezel. Tohle to nemůže být nikdo jiný než Momo Salah. Momo Salah, tak to tím jenom jedna chyba, to je hodně dobrý. Van Persie, to bude Van Persie. Arjen Robben, ježiš, tak tohle mi nedošlo. Kouzelník ze Španělska, Andrés Iniesta. Andrés Iniesta, pojď, jo. Isco, kiva, Isco. Pogba, tohle bude Pogba. Podle toho účesu by tohle to měl být Pogba. A jo, konečně, po 2 neúspěšných sériích jsme se dočkali bodu a toto je jednoznačně Zlatan Ibrahimovič. Tak to občas kope, ale dává tím nádherné góly. Působí v LA Galaxy. Malíř ze Španělska. Tak tohle bude Iniesta. Tohle bude Iniesta. Jo, tohle to je Iniesta. Výborně. Super Mario Balotelli. Toto je Mario Balotelli. Tak zatím 3 chyby, což jsem fakt jako docela milé překvapen. Bojovník z Chile, Arturo Vidal. Já myslím, že to bude Vidal, že to nebude Alexis, že to bude Vidal. Počkejte Vidal. Jo, je to Vidal. Mám další bod. A tohle to už podle toho zhleduje Edinson Cavani. Teď si nespomenu, jak se tady ten frér jmenuje, ale je mu strašně podobnej. Máme další bod. A tohle, podle mě, bude Diego Costa, ale vůbec si nejsem jistý. Costa nebo Ramos, dávám Costu. Tak jsem špatně typl. Tady asi není o čem, tohle to je Luis Suárez. Typu Gigi Buffona. Nebo probuje Pirlo, ale Gigi, jo, je tam Gigi Buffon a tohle to z náhledovky, tam nebyl vidět Mbappé, takže si to uznám jako bod, je to Kylian Mbappé. Doufám teda. Kylian Mbappé. Tohle bude asi Neymar. To bude asi Neymar, ale jo, je to tak. Tak tady snad nikdo nemůže dělat chybu, to je jasný. Cristiano Ronaldo, když se chlíbí s těma svalama, teďko to udělal proti Manchester United, tak ukázal svoje svaly, to se mi fakt nelíbilo proti bývalým klubu, ale dobře. Messi, ty vole. Kozička Messi, bousáč. Takže to výborný. A to je konec. Hodně dobrý. Já zkusím ještě najít jeden, když by to nebylo tak rychlý, uvidíme, jestli ještě něco dám. Takže mám pro vás ještě druhý kvíz a tentokrát to bude uhodní hráče podle celebrity z mistrovství světa. No, tak uvidíme. Myslím si, že už jste dávno za námi, ale mě to přišlo zajímavý. A toto je, prosím, Artyom Dzyuba. To poznám podle té obrysy. Vždycky vyskočil a pak... Jako dělal takhle. To si pamatuju, to byla moje úplně oblíbená oslava, to je hrozný frér.
Tohle to bude nějaký Mexičan. Hernandez? Vela. Ale tady na nic není vidět čas prostě. Tady není vidět čas, což je dost špatný teda. A to je Marcos Rojo, já se ještě podívám. No fakt tady není nikde čas. Marcos Rojo do toho. Marcos Rojo, já to dám také na druhou stranu, vzhledem k tomu, že tam jsou body. A toto bude Christian Eriksen, doufám. Prosím, ať to je Eriksen. 3 body ze 4 máme. Výborně. Šindár Šakiri, toto. Šindár Šakiri, gol proti Srbsku. Zatím jsme skoro 100%. Jerry Mina a Juan Cuadrado. Tuto oslavu si taky moc dobře pamatuju, bylo to v zápase. Myslím, že s Polskem to bylo. No a další oslava, to poznáte už podle té postavy, široký muž, to bude Romelu Lukaku. Gol proti Panamě, myslím. Myslím, že proti Panamě, ne, proti Tunisu, to bude proti Tunisu spíš. A toto je známá oslava tohoto borce, mýho oblíbence Jesseho Lingarda, vedle něj vidíme spoluhráče z Manchesteru, Rashforda, a toto je Lingard. Máme další bod. Edinson Cavani. Tady bych možná váhal, kdybych neviděl ty vlasy. Podle těch vlasů je to jasně vidět, ještě tam je vzadu pozadí, jak tam jsou fanoušci Uruguay, takže to jde poznat trošku jednodušejíc. A toto bude Helmingson. Já fakt nevím. Ježiš, já jsem úplně blbec, já myslel, že to je Německo proti Koreji, ježišmarja, já jsem úplně blbej. Každopádně toto bude Mertens. Hazard, Hazard. Dobro. Teď jsem zaváhal a úplně mi to rozrušilo, takže 2 chyby v řadě, ježiši. Toni Kroos, gol v 90. minutě proti Švédsku tohle. Jo, Toni Kroos, konečně máme opět po delší době bod. Griezmann a vedle něj Kylian Mbappé, takže Mbappé je odpověď v této otázce. A následuje gol proti Argentině, Luka Modrič a jeho slide po nohách. A tady to je Harry Kane. Podle toho, jak máte vlasy, takhle to. To je Harry Kane, gol proti Panamě. Kdy dalo, myslím, že 6-1 to bylo. To je Uruguay a Luis Suarez. Teď to byl někdo jiný, úplně to vidím. Ne, je to Luis Suarez, máme další bod. Myslím, že máme nějak 3-4 chyby v tomto kvízu. A tohle to je Antoine Griezmann. Toto dělá opravdu on hodně často. Teď už to tolik nedělá, ale dříve to dělá furt. Možná je to proto, že teďko už moc goly nedává. Podle mě to je Neymar, ale nejsem si jistý. Jo. Je to Neymar, už jsem se lekl, že to nebude on. Lozano, oslava proti Německu, gol. Doufám. Já jsem úplnej debil, no to ne, počkej, kdybych takhle odkryl, tak bych to neviděl. A tohle to bude Lionel Messi. Lionel Messi. A tamto ten Ronaldo, já jsem blbej. A to je konec, takže já teďko nevím, jaký jsem měl skóre. Každopádně napište mi dolů, jak jste dopadli vy a jaký kvíz udělat příště. V kartě máte tady ty odkazy na tady kvízy a na kanál, takže tam nezapomeňte zanechat odběr a podpořit je lajkem. No a já s vámi loučím u dalšího videa. Čau.